vážené dámy a pánové, příčin problémů ve financování sociálních služeb pro naše občany je vícero. V prvé řadě je to problém nejen současné Babišovy vlády, ale také všech předešlých vlád, kde se prostřídali kromě hnutí ANO také ČSSD, ODS, KDU-ČSL a TOP 09. Jelikož všechny tyto strany nedokázaly vytvořit systém, ve kterém by bylo řešeno koncepčně financování nejen sociálních služeb, ale všech typů sociálních výdajů. Vlády zprava a zleva totiž na skutečně sociálně potřebné a důchodce dlouhodobě kašlou. A celý problém pouze odkládají tím, že chudé a potřebné občany jen jednorázově uplácejí před volbami mimořádným navyšování dávek nebo jednotlivých mimořádných příspěvků. Z části si za to mohou i voliči, kteří opakovaně volí ty, kdo je drží v chudobě, a většině hází hlasy za to, že jim pak milostivě něco přidají. V tomhle ohledu je absurdní kritika od takzvaných stran demagogického bloku, který se stejně jako ta dnešní vláda na neřešení stability v sociální oblasti dlouhodobě podíleli a sami žádnou vlastní pozitivní koncepci změn neprosadili. Pane místopředsedo, já vás přeruším a požádám poslance v sále o trošku větší klid, i když nás opouštějí již, tak aby tak činili v klidu. Prosím, pokračujte. Děkuji. My v SPD v tomto ohledu dlouhodobě navrhujeme řešení, která by v prvé řadě snížila počet sociálně potřebných na minimum tím, že jim zajistíme důstojný příjem, případně, že je stát nebude zločinnou legislativou a nespravedlností dostávat občany například do dluhových pastí a bídy. Pokud jde o samotný konkrétní problém, tedy kde nalézt peníze například na pracovníky v sociálních službách, předložili jsme vícero návrhů, kde lze vzít i hned peníze. Například by bylo dobré utnout jakékoliv veřejné peníze takzvaným politickým neziskovkám. To jsou jen nepotřební manipulátoři, kteří v rámci nejrůznějších obludných neziskovek parazitují z veřejných peněz. Lze také stáhnout české vojáky z Afghánistánu a ušetřit tak obrovské peníze, jako to udělal jiný člen NATO, Francie. Není tedy pravdou, že naší účastí v Afghánistánu musíme plnit závazky vyplývající z členství NATO. Panu premiérovi Babišovi jsme také ukázali a doložili, a že Česká republika má u německé vlády přes 10 000 miliard korun v rámci reparací. A pan ministr zahraničí Petříček nám oficiálně potvrdil, a to v rámci odpovědi na moji interpelaci, že tento dluh není promlčený a že česká vláda ho neuplatňuje jen čistě z politických důvodů, aby se prý nenarušily vztahy. A já chci říct, že tyhle peníze nepatří politikům, ale celé zemi a jejím občanům. Je to náhrada za zničenou československou ekonomiku. Jsou to peníze, které nám po válce při obnově zničeného státu chyběly, a naopak jsou to naše peníze, které Německo požilo a zúročilo při budování vlastní prosperity. Otázku reparací otevřelo již Polsko. A řecká vláda před pár dny oficiálně vyzvala Německo k jednání o reparacích a je třeba k tomu dodat, že ani Řecko, ani jiná země na světě nemá nárok na reparace od Německa tak krystalicky jasný a bezproblémový jako my, protože nároky České republiky při jednání minulosti žádná německá vláda nespochybnila a to, že Německo neplatí, je dané jen tím, že české vlády o splácení dluhu nežádají. Čeští tělesně postižení, důchodci a české ošetřovatelky mají zlomek toho, co v Německu dostávají například migranti za služby, které jim Německo platí. Pokud by Němci žili v bídě, pak je na místě soucit. Ale jestliže za naše peníze si platí migraci islamistů z Asie a Afriky, zatímco my tady nemáme na výplaty pro ty, kteří se starají o bezmocné, pak je vyloženě sprosté tyhle peníze odmítat. Řešíme, jak západní firmy formou dividend tunelují v praxi naši ekonomiku, kdy naši dělníci a technici vydělávají západním firmám na vysoké platy a vysoké důchody a na vysoký standard sociálních služeb. Nezapomeňme na čísla. Každému z českých občanů dluží Německo v rámci reparací přes 1 000 000 korun. Pokud by tyhle peníze čeští občané dostali, bezesporu by ubylo potřeby sociálních služeb. Vážené dámy a pánové, pokud chceme cokoliv řešit, je potřeba řešit podstatu problému.
tím je bohužel absolutní odtrženost politiků od toho, co lidé chtějí a potřebují. Je to krom jiného i fakt, že stávající nedemokratický systém nutí politiky uplácet voliče jen jednou za čas, těsně před volbami, namísto aby je nutil pracovat kontinuálně a s dlouhodobou vizí. Samozřejmě naším návrhem na změnu systému jsou změny k přímé demokracii. Není to přitom vina jen této vlády, která nesystémově jen lepí díru za dírou, ale je to dané nekvalitou práce politických partají v posledních 30 letech. Věřím, že jediný soudný prostý člověk by nedovolil s veřejnými penězi to, co čeští politici 30 let dovolují. V případě nevymáhání reparací to, aby si Němci za naše peníze zvyšovali životní úroveň sobě či Afričanům, namísto aby ty peníze sloužily těm, kterým patří. A my jako SPD navrhneme také usnesení, o kterém by poslanecká sněmovna hlasovala, protože, jak jsem řekl ve svém projevu, tak je potřeba vládu zaúkolovat, aby pracovala na systémových změnách, ne na jednorázovém zalepování děr, což tady, jak jsem říkal, opakují všechny dosavadní vlády. A s usnesením z pera SPD vás seznámí následně ve svém projevu naše místopředsedkyně sociálního výboru poslankyně Lucie Šafránková a já děkuji za pozornost.